Takže jsme zpět a jdem se podívat do kostela na pravděpodobný mini boss fight. Ale opravdu si nejsem jist. A tady mám co pomačkat nebo stoupnout si sem něco. Jo, počkat, jasně, takže to musím rozstřílet. Tak si to zpomalíme. Oh, oh, oh. A teď jsem v prdeli, lepší se nemůžu dobít vejl nikde. Nebo jo? Jo, můžu. Takže jestli tady bude... Ty vám to fakt vypadá, že tady bude nějaký fight. Že tady je tolik nábojů. Oh, kde to je? Dobře. To jsi... NE! Jo! Animace, checkpoint, takže... Boss fight jakýsi. Zdát se! Nikdy! Ani oni nevědějí, co se děje. A ty jsi to vezl ten zmrt, ne? No, to je on. Dvě. Takový hnus. Ty vole, to bude prdel tohle. To je všechno. Cože? Cože? Jaký jsou úkoly? Kostel, najdi vozidla, vrátí do centra. Tak to bylo asi všechno, tak to bylo pěkně trapný. Tak to byla slabota. Jsem čekal teda větší fight. F. Mise dokončená, výborně, pokračujeme. Odměna 1000, tak to si něco zase vylepším. Jo jo. Takže budem asi zpátky v našem starém známém centru. Co to tu máme? Zlato. Už máme 3000. Co to je tohle? To ne? Chcípni. Ty vole, zase ten kratán, já už ho slyším. Tak teď aspoň uvidíte toho vojáka, o kterého jsem vás předtím ochudil. Jo, to je on. Takže, jako sejmout. Spočívá to v tom, že musíte trefit do těch sraček, co má na zádech, ale... Když si pustíte Veil, tak to je úplně samo prostě. A jde to i bez Veilu. On jako celkem jako sílu má. Jo, a je po něm. Ne? Jo. Takže to je takhle, jsem přišel k tomu dělu, no. A to bylo celý, takže... Slabota, no. Jezírko. Oh yeah, ne! Tak pojď. Chcou to hra prodloužit zásobník celkem o dost. Co je? Pane, vy jste bugli? Ne. Ne. Dobře, se překulil. Akorát ten nevím, kam mám jít. Jsi tudy. Já mám takový hlad, já se snad půjdu něco sežrat. Ukryt.
nějakého toho svitu. Jsou trapné dveře. Buďte zdrav. Pokud jsem s někým dětkem, no. Tak s kým mám pokecat? Ty vole, to je nuda. A nevím, s kým mám pokecat? Myslím, že s tím dětky, jo. You are Agent Blazkowicz. I am Dr. Vůdce Zlatého úsvitu. Byl jasně nějaký tajný odboj. Nebo nějaká ta organizace, jak se snaží zastavit ty nacistické pokusy, nebo já už nevím. You've refused to give us the full medallion. But I won't waste time arguing about that now. Since you're obviously a skilled fighter. I would ask your help. A group of our brethren recently attempted a reconnaissance mission and were never heard from again. But an operative of ours just uncovered information as to what happened to them. Ooh. Meet him at a tavern called the Raven's Nest. I've marked the kid. You had best be off, Agent Blazkowicz. Jdi do hostince, tak jdem do hostince. Jo, počkat, to si možná spojím, to byl jaký ten velký nácek. Někdo mi jako zbombí docela brutálně. No jo, takže zase budou fighty po cestě, přestřelky. Ale to nám nevadí, o tom ta hra je. Jo. Si nedělej prda v takém trapném místě, jako nějaká hospoda. Cestuješ do západního centra, zesílali jsi, výtečně, už jsem jednou viděl, a nepřipadal jsem si teda o nic silnější, a co ty? Cože? Tak to je fail. Jako jít do aha, černý trh, tak to je dobrý. Jste zrovna vylepším tu zbraň. I can see the good you're doing for Eisenstein. Kdo tady prodává u vás? Agent William B.J. Blazkowicz. Ne, nahoře. A. A kde? Prachy nemáte, ty. We do feel a need, Blazkowicz. Without the black market, the Chrysal circle... Tak, sakra, tak co to je? Kde to nemá? Jo, tady. What do you need? Vylepšit zbraň. Zesilovač to ne. Tak asi nic. No i když ten... no. Ne. Ale ten Veil bych si vylepšil. Ale nevím jak ty. Si to ještě nemůžu. Jo, tady Veil, styli. To je ten čas, takže co si, zpomalovací krystal. Takže si vezmu tohle. A ještě si vylepším kar. A tohle. To mi stačí. Pokračujeme, my budeme zdržovat rychle, honem, honem, honem. Ještě kanál nejdu. Čumíš, vidí ty debile. Oh. Ty vole, tak co jsem si do toho koupil, sakra, ten... Cestuju do hostince, výtečně. No,
Tak, ten je nedrsný. Jako. Ona si slušně potahá. Pičo. Takový zmrt vysoký. Ty vole. A mají pěkně udělaný ty animace celkem. O ty vole. Takže s kým mám pokecat? S tímhle? Ne. A víc s tím blbcem asi. Jo. Důležitý úkol, no. A few days ago, we sent two members of the Golden Dawn to look into some strange rumors about a nearby farm. This morning, one returned. Ty jo, tak to bych bral tenhle kvér. Aha. Já jsem zase na tom černém trhu. Aby zvládala zásobník z pěti nábojů, takže už ním třeba nabíjet po každé ráně. To ty vole. Tak to je asi buglí nebo nevím. Do you need something? Mám prachy, ty vole. Si nic nekoupím. Takže musím jít na farmu. Takže zase budu muset najít nějaký auto, tak hádám, a zase budu muset někam jet, tam něco rozstřílet a zase jet zpátky. Jako originální. Ty vole, tak co to je tohle? A už tý šum. Ha, takhle ne, hošové. Ale mám vylepšený ten... Ale jo, ten web funguje teda o hodně líp. Ani si neškrtnou. Možná... Ty vole, to zase, to se mi nezdá. Ty vole, no tak to se hlavně, že jsem... No ty vole, hlavně, že jsem říkal, jak to je skvělý, no. Tak ještě 2 minuty a pojedu další part. Tak jo. Co to úplně seklo? Ale už se to nekouš jak předtím, zapojit pambu. Hop. Nechci zakřiknout hlavně. Jo! To byly asi tamhle ty svině, co mě dostali. Prosprintujem to. A zase pojedu autem, trapné. Jo, cestuješ do východního centra. O, tak to už nekomentuju, co jsem právě teď udělal. Co? Co? Co, vole, kde seš? Co jí ničíš, vole? Jo, tak to je. A ty tam granáty, ty jsem debil prostě, když tam házím jen tak. Au. Budeme si hrát na snípra. A kde seš? Je to moc rychle, musíme zpomalit. Ah,
Já už nahrávám 15 minut, takže tady střihnu. A za chviličku jedu dál, takže se zase mějte zdar.